Vánoce a dědek, chci koupit pár ledek, možná trochu štětek a to za pár 500. Můj dědek furt chlastá a z jeho držky to páchne jako vlasta. Ruška! Počkej, dědo, to je puška. Ty jedna svině mučo. O můj bože, dědo, ty si mi sestřelil ucho. Kurva, co to kruciš meleš? Co furt tvoje problémy do toho pleteš? Však tam vlítla mucha! No a já mám v píči půlku ucha. Takže díky. Další Vánoce, další muka. Dědek sestřelil svýho vnuka. Dědkovi z toho zas upadla ruka. Sanitka odváží toho kluka. Podejte nám hlášení, co se tu stalo. No co? Přišel Santa. A dára! Přišel Santa Hurka! Hlava jako kurka, v jedné ruce gana, v druhé nafukovací panna. Tlustá jako vana, Santa dodal, že to je Priana. Oboruč, pak vylítla mu sobí papuč z nohy. S kouskem páru sobými rohy. Letěla vzduchem, broky za sklukem, já tam jen seděl a čuměl jak prase. Viděl jsem budoucnost, neskončí v base. Venku přišlo nějaký prase v žiku a vyrazilo přední kliku. Kurva, to bylo křiku. Jeden tam křičel bez ucha, druhý tam stál jako socha. Zvíře vběhlo, pak si lehlo, už se nehlo. Santa zařval, kurva, mám ho. A dál to bylo jak? A dál to bylo jak? A odnesl stromeček, darečky taky, k tomu perničky a bylo jich mraky. Odletěl komínem jako židovský Eminem, snad se s tím čurákem brzo neminem. Jinak ho sestřelím mi se soby, do huby až poletijou holuby. Z nosu a zakopu ho ráno pod rosu, zapíchnu do něj kosu, do sobu zase vosu. A co se stalo? Začal mi volat soused Franta Reset, že už je zmrde 10, že stává ráno do práce a chce se dobře vyspat. Ale to smrt nevěděl, že před měsícem jsem začal sypat. Tak jsem mu to pověděl, čurák vůbec nevěděl. Poslal jsem ho do píče, že mu rozmrdám o hlavu vrbu a zavřel hubu. A potom jsme přijeli my, že ještě jsem stihl vzít z podlahy to prase. Když už nic, tak maso na Vánoce dá se. Kapr sice nebyl ani stromek, ani dárky, takže si teď dám maximálně prasečí párky. Protože to jediný umím, naschle Uvařit! Dědek bez ruky udělal párky, bylo jich várky, už nic vůbec neřešil, zatímco co jeho synovec sanice řádil. Sanitář ho tam totiž klátil a obuškem blátil. Takže to bylo prostě peklo.